To bylo dobrý, no. Mě kousne do prdele, já už to vidím. Ale kámo, víš co, asi nebudu říkat na tejsi. Jo no. Křičte co nejvíc. Na bajíku. Sparto! Sparto! Jak to bylo? Počkej. Počkej, on nás koupil fakt tlačí. Zavod! Ženou nás policejní koně! Ale otočíme se, vezmeme to zpátky. Ale tě budeme hnát my. Ani krok nepůjdem! Ani krok nepůjdem! Ani krok nepůjdem! Ani Tak radši jo, ještě jednou jdeme. Ani krok nepůjdem! Ani krok nepůjdem! Ani krok nepůjdem! Ani krok nepůjdem! Pápenku zpátky! Pápenku zpátky! Pápenku zpátky! Pápenku zpátky! Pápenku zpátky! Pápenku zpátky! Milovice! Logan! Allah! Akbar! No ne. Natáčíš, jo? Nebo ráno. Nebo třeba jo? A ne, splaší se, jo? Hej, hoď, už ten byl. Dejte do toho. Ne, to ne, na trávu to dej. Jo, takhle, no. Kdo to točil mobilem, tak si potom domů. Dej to na Facebook a označ nás. Aleluja! Sparta! To je liboval! Ještě modrou a žlutou, hej! Bolej se, bo. Romíno zdrhej! Romíno, tak přesně. Se bojím. On se ti bude... Oni hlavně zapadávají, bacha. No, vlastně, no. Aby to zakopli, no. Že jsou tady ty bažiny. Ta modrá. A teď si najde pozici a Romínovi bez zubů. Ono to vypadalo, že se osově na chvíli tady ten na tomhle terénu hodně zapadá. Kravinácký barvy. Jestli na ten způsob se to dělá. Ale nejlepší jsou nabíjímačky, protože ty se ani nezahřejí. To dáváš ty vole, rádium, plutonium. Jo, to děláš ty nádherné atomové hříbky. Hej lidi, odnesem to ale. Je to trochu leh? Jo no, dobrý nápad je schodit. Vezmeme ji sebou. Hlídka. A ty strkáš tomu koni. A to jim za tebou, vole. Musíte se jezdit častěji, s váma se dá bavit. No, my jsme viděli to na tomhle, nevím, co to tenhle kůň, ale... Jestli na mě není velký. Romane, Já nevím, my jsme tady byli v sobotu. ty kdyby si na to nasedl, tak bys toho poníkal. My jsme vás viděli na tomhle, na vás v sobotu. Na bílým. Ne, to byla neděle, myslím. Jo, oni tady byli taky, to byla slečna nebo paní, no, byli, no, v sobotu nebo v neděli. Co schlazeme? Neděle, ale tam ne. Ne, to teďka nech. Odkopnem to. Tak já jdu svála. To budeme vás vyhánět od tak nebo co? Ne, vůbec, žádný problémy nebyly, ne. Jo, tak ona je to tady chráněná oblast, takže... A já jsem volal na to, já jsem byl domluvený. Oni měli právě, že i obvolávat nějak to. Tady byly nějaký... Jak se to jmenuje? Geocaching. A už jdeš. Co je? Naschle. Vezměte někdo tu diálnici. Už se vrací. Pánové, jdeme. Je schlazená. Ale ty videjčka budou si... Jsem řekl já. Jo? Ne, jsi začal řvát ten vápenku. Hádejte se. To je jedno, Vápenku zpátky.
se to vymyslel. Já vezmu sebou tu dnu. Už dochází. Všichni. Hej, a ty to počkej, tak mi dej potom Facebook, jo. A Pavel Kohujíček. jak? Kohujíček, Pavel.